Čus, vítám tě u nového videa a dneska si půjdeme zahrát Forzu, protože jsme dostali možnost si zajezdit nové DLCčko Rally Adventure ve Forze a budeme hrát jako jedni z prvních tady u nás, takže vyrážíme. Jinak pokud kdokoliv z vás bude chtít, tak vám tady vložíme kód na můj skin ve Forze, na Evo, který je vlastně překreslený i v reálu, takže pokud budete chtít, můžete si obarvit Evo do úplně stejných barev. A už to za chvilku budeme. Použiju M-kovou metodu. Nejezdí po cestě, to je zbytečně dlouho. Počkej, je to dobře? Asi jo. Jo. Evo je ideální vozidlo do písečných dun. Viděl jsi to? Kámo, to bylo jak na snowboardu. Všechno to se jezdí na písečných dunách. No na snowboardu. Tak, jdem na to. Uvidíme, co tady na nás vyleze. Teďka jste jedni z prvních, kteří to uvidí, takže jdeme na to. OK. Dobře, takže budeme začínat misi s nějakým pick-upem asi, nebo s nějakým jeepem, nebo něco, co to bude. No, taková bugina by mi třeba vůbec nevadila. Welcome to Sierra Nueva. It's time to fire up our scouting vehicle. One of the best electric trucks you've seen. Elektrický trak. So you know it's going to be absolutely cracking. OK. To mě zajímá, jak to funguje v praxi, jestli takový elektrický jeep bude fungovat v terénu a tak, protože podle mě bude vážit brutálně moc. Tak pomáhám. F-150, OK. OK. Nice. Napište mi, co si myslíte o tom, že začínáme s elektrickým autem. A co říkáte na tenhle pick-up? Co to cílové místo se někam posunulo? Jako docela dlouho se to rozjíždí na to, že elektroauto by mělo mít jako krouťák. Ta váha, no. Já si myslím, že jo. Co se furt posouvá? No, tak počkej, tady nějaké. Jo. Nice. Hej, tohle mě baví, že to mají takhle vychytané. Prostě tyhle show věci jsou styl. No tak to. Dobře. Hej, je cíti ta váha teda? Nebo přijde mi to tak, aspoň, že to je takové hodně utahané. A doufám, že tam bude mít potom nějaké kenemy, nebo nějaké buginy, nebo něco takového. Nice. OK. Klasika. Tohle je rally klasika. Napište mi do komentářů, které rally auta se vám nejvíc líbí. Může to být staré, může to být nové, cokoliv. Jak si to plive. Hej, tohle je prostě klasika. Tohle mě baví. Hej, to už jsme mohli koupit nějakého takového starého Focusa a udělat ho, co? Jakože, víš, jak prostě nějakého obyč, jenom udělat do toho polepu. To mohlo být styl. Aha, je to se... To je pro diváky, tohle bylo pro diváky. Tohle mě baví. No, nějaká buginka. Já si myslím, že bugin tu bude dost. Ale ten Focus mě třeba potěšil. Jakože to mě baví.
Ale hlavně buginy tu stoperou budou, protože buginy sem brutálně hodí k písku, že jo. Sorry, to dělám na show. Kuřata. Jo. Nevadí. Very good weather. Very good weather. Ale víš co, je super, že ty si prostě ve Forze zahraješ cokoliv, co chceš, zahraješ tam drifty, prostě zahraješ tam klasické závody, je tam prostě spousta odvětví, které si můžeš zajezdit, to mě baví. No, skoro to bylo dobře vybrané. A víš co, je vlastně super, když si uvědomíš v tom intru, vlastně bylo Future Auto a teďka je prostě úplně zase historie, že oni jako pak podle mě budou myslet, sorry. Budou myslet na obojí. Ty helikoptery jsou styl, jak tomu patří. Jo, kdyby měli napravdy tenhle Focus za nějakých, za nějakou dobrou částku, tak klidně napište. Máme úplně takhle. Tak jako tenhle model samozřejmě. A prostě z recese byste si ho mohli koupit a polepit, kámo, já bych si, já jsem pro. Mhm. OK. Tady tohle bylo intro k Forze Horizon DLC Rally Adventure. A teď pokračím dál. Mohli by tam i nějaké buginy úplně agresivní, kámo, jasně. Nice. To je takový bajančíp trošku. Okay. Je všichni úplně v těch kombinezách a je tam s tou čepkou. A je husté, že se ti to dokresluje po částech ta mapa, všiml jsi? Je to vůbec není tak, že by ti jela furt? Ani svět zajedu asi, že? Nějaký první z eventu. Jsem zvědavý, jestli tam není nějaké zajímavé auta. Mohl bys pak zajít taky jeden závod, teď to nevypadá, že jenom řídit jenom já. To je styl, kamo, mě to baví. Jestli máte někdo takového Forda, tak klidně může být jako trošičku jiná verze samozřejmě. Tak klidně dejte vědět. O, dějte, ty plameny z toho. Jako, víš, to mi třeba chybí u toho elektroauta, že prostě tady máš ty plameny a to auto z toho mluví prostě a je to fajn, že mi to prostě cool. Aby tady to auto není nějak brutálně překoňované, tak mi to baví, protože se to dá fakt normálně řídit. To je styl, kámo, to se mi hrozně líbí. A to prostě nemáš u elektroauta, víš? Je to dost členité každopádně. Jo, ale upřímně nejvíc se řídím normálně mapou. Ale baví mě, jak je to členité, to je úplně super. Takže tady nepotřebuji vlastně ani ten výkon toho auta. Era kamo, jako reálně, rally je nejdál. Co si budem? My teďka dokonce i o víkendu budeme na rally Valašská, já tam pojedu před jezdce driftového, což je Halus. Že jsem mega rád, že jakoby to reliáci hecli, že tam pustí jakoby driftery. A reliáci jsou jinde, jako rally je podle mě nejagresivnější a nejdivočejší prostě motorsport. Jako Formule 1 všecko je fakt husté, ale prostě jak letíš lesem 2 kila a je to fakt o tom řidiči úplně na 100%, nemáš tam žádný okruh, nic, tak já to cením brutálně. Já jsem měl možnost se vést i v poslední době profi rally auti jako spolujezdec a to bylo, teď to tak vypadá, ale bylo to něco neuvěřitelného. Jakože já jsem to říkal už hodněkrát, že prostě rally je za mě úplně někde jinde. Jako upřímně, třeba Rendia mi říkal, že se mu líb hraje Forza na ovladači, ale mě se hrála mega dobře na volantu. Jsem si na to tak zvykl. Jsem použil teďka tu fintu toho na skarjezdce. Oh.
Hej, ne, ale mě baví, že to je fakt ovladatelné to auto prostě. Je to cool. Rukav? Skoro jo, dobré. Já se furt musím dělat na ty plameny z toho výfuku. Ale jako když seš než top 10 aut, takhle ta starší rally scény, tak se ti z těchto třeba top 5 dohlaří. Jo, to jo. Rozhodně samozřejmě Audi to bylo jako legendary nejvíc. A to je spousta videí na YouTube, jak oni jezdí a ty, oni skočí a tam ještě hromada lidí se rozprostřívá. Šestý. Nedá se nic dělat. Ukážu, kolik měl lepší čas. No, o dost. Ale nejsou nejhorší. Ne, ale o 18 vteřinky nejsi to dobrý. Snažil jsem se. A ok, dívej, kolik tady toho je. Tam se toho otevřelo dost. Mm-hmm. Ok. Hey, jaký pohled jezdíte vy ve Forze? Hej, mě to baví, akorát já prostě jsem si nějak zvykl jezdit tady ten pohled. A když nemám VR-ko, tak je to takové, víš, že si jako úplně to nefíluju. Já si prostě nejradši tam takhle, že vidíš to auto celé. Vím, že spousta lidí jezdí i takhle z kapoty, anebo takhle ze předu. A to mě zase tve, že nevidíš to autíčko. Já se strašně těším na ten víkend, kámo, teďka na to rally. Ještě toto mě úplně nahypovalo k tomu. Přesně tam se ti střídá, že šetoli na asfalt, prostě štěrkli na cokoliv. Oj. Tak ukaž, pojďme. Dostaneme nějaké auto? Chtěl bych nějakou bobinu. Já bych chtěl nějakou Kenema nebo něco. Ah, dobré. Co to je? To je naliftovaný, překopaný brouk. To jsem zvědavý, kam. To je ta? 911 je taky, a ta tam je dokonce. Mhm. A ten feel je takový zvláštní z toho. Asi tě tak nebude kopat jako Ford. Ne, no. Jo, já ti chápu, no. Ale je to dobře řiditelné. Je to hodné. Ono hlavně ta atmosféra. Hej, já jsem zase klikám v driftech. Ta atmosféra na té rally je hustá, mně se to mega líbí, jak ti lidi to úplně brutálně prožívají. Vždycky na rallyčku. Samozřejmě teďka už je ta doba úplně jiná. Ale kdysi to bylo fakt divoké. Je, tak protože se to celé posouvá ta úroveň, víš jak. Ještě když jsme u těch otázek a komentářů tohle videa, tak mi klidně můžete napsat, kdo je váš oblíbený rally jezdec. Ať už český, ať už zahraniční, ať už živý, mrtvý, to je úplně jedno. Ale kdo je váš oblíbený jezdec rally. A proč, klidně můžete napsat. Hej, tohle je takové jako na pohodičku, no. Mega to poslouchá. Ale není to... Nejde to nějak extrémně. Ale Hoonigan má celkově kamo ty stavby husté, i tady to je prostě dobře udělané, co mi mega líbí. Že to nestaví na tu funkčnost. Ale i s tou estetikou si vždycky pohraju. Nicky Halus, my jsme točili teaser vlastně k Forza Horizon Rally Adventure. A měli jsme tam Chevrolet Silverado od Monstru. Potom jsme tam měli Wranglera a potom na jeden den přišel Kenem. A já si myslím, že ten Wrangler má jako super podvozek, že to jako brutálně vytlumí. Reálně ten Kenem, já nechápal jsem nic, to prostě jelo a ty z nic necítil. To bylo úplně šílené. To prostě tak vytlumilo ty nárazy a ty díry, že prostě si seděl a úplně ti to dovolilo prostě všechno. No boj. Tohle mě až tak jako nebaví tady ta bugina. Ale je hodná. Zas chápu, že oni asi chcou postupovat těma tím DLCčkem tak, že si ty auta ošaháváš a zkoušíš si. Což asi není tak úplně jako nejlepší. Co kecáš ze 17? Ty vole, M-ko. Ze 17 třetí je dobré. Jo. Co to na noze? Jaj.
mohli by to kredity. Camaro jako není špatné, ale ty americké auta jsou takové těžkopádné hrozně. S tím není taková sranda podle mě. To bude hit. Tak jako je to tak, že jsou těžkopádné. Co? Na tom není nic špatné. Ale jako sranda s tím asi je. Jako jo, určitě. Pojďme se pát na tu mapu každopádně ještě. O, tady to vypadá zajímavě. To pak nějaký lom. Aha, ty jo, mega velké to je. Nějaké jezero. Nějaká voda. Potok. Tady. No. Tady máš duny, dívej tady. V těch dunách je toho taky docela dost. Tady nějaké obrovské jezero. A tohle bude v horách podle mě, ne? Mm-hmm. Takže tady je zase od každého rally odvětví něco. Tohle bude dobré, to je podle mě nějaký ten kamenolom nebo něco, no. Ono to dokonce bylo v tom teaseru podle mě. Vlastně můžeme si k tomu pustit ten teaser, ať vidíte, jak to tam vypadalo, a já bych s tím dojedno další závod. Tak jo, máme tady poslední dnešní závod. Jdeme na to. To si mohl zajet M-ko možná. Proč? Tak to si nezajede M-ko. Úplně jak oba dva. Tak tohle je nejvíc legenda. Nice. Já jsem to viděl naživo. Myslím si, že to byla replika, ale... Masakr. Dokonce s tím teďka... Jeden jezdec driftuje. Tohle je peklo, kámo. Já mám prostě svůj styl, chápeš? Kámo, tohle už není jak ten fokus. Tohle fakt zlobí. Jako brutálně to jde na brzdy. Tohle bych chtěl někdy vidět v akci, to musí být šílené. Jakože když se dělal na rally videa, tak se dělal na tohle auto, no. A nebo GTčko. A nebo Evo, no. Ale tak tohle, jenže tohle je kámo úplně jako hardcore, víš co. Musím říct, když to auto trošku pochopíš, tak je to s ním fajn. Hej, není to úplně sranda v té mlze a v těch podmínkách, které se tím mění. A hodně si myslím, že tomu respektu toho auta přidalo nejen ty jízdní vlastnosti a ti piloti, ale i ten vzhled. Protože víš co, to je prostě na tu dobu, je to něco úplně, hej, dobře, to jde po brzdách. S tímhle autem běhal klidně delší závod. Nice. To je prostě styl. Hlavně co, sice jsem sedmý, ale to nevadí. Ale co v té době museli prostě si říkat na to, když to vyjelo, kámo, to muselo být něco šíleného. No 14 vteřin, dali kluci, no, to nevadí. Jako rok produkce tohoto auta bylo v roku 1980. 80? Už? To je masakr. Jakože tohle bych chtěl kámo mít v garáži, ale jen v garáži a jenom se tím kochat. OK, offroad rally, silniční rally a noční rally. OK, takže mapa se nám pomaličku otvírá. A vy si buď už teď, pokud si děláte na to video po vydání tohohle DLCčka, můžete stáhnout tohle DLCčko, anebo pokud se díváte před, tak se rozhodně máte na co těšit, protože si myslím, že tyhle závody budou styl. O, dítě, tady máme zrovna jsem najel
na nějaký závod a je tam bugina. Takže se rozhodně máte na co těšit, budou tam historické auta, budou tam nové auta, budou tam buginy, jeepy a spousta aut. Takže pokud chcete, aby jsme Rally Adventure někdy streamovali a zajezdili si s váma, tak mi klidně napište do komentářů a mohli bychom udělat nějaký live stream, kde si zajezdíme všichni společně. Takže já teď vyrážím na další závod a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! Okay, tell them I'm all around like a zombie.